O zlatých zámkách Slavomil a Soběslav byli bratři a synové královští. Když došel Slavomil 20. roku, pravil kotci. Otče, dej mi vystavět zámek se zlatou střechou, abych mohl v něm zůstávat a hezkou priceznu do něho si přivést. Otec měl své děti rád, vypráznil tedy pokladnici a dal synovi vystavět zámek se zlatou střechou. Slavomil měl velké potěšení. Děkoval otci a hned se do svého zámku stěhoval. Netrvala však radost dlouho. Když ráno vstál, byla střecha ta tam a zámek stál holý. Člověk ji odnést nemohl, to byla věc patrná, proto jí Slavomil také nehledal, ale zmyslí ji spustit nemoha, neustále po ní truchlil. Když bylo sobě Slavu dvacet let, šel k otci a pravel. Otče! Dej na místě mého podílu vystavět zámek se zlatou střechou, jako jsi mému bratru učinil. Ale milý synu, kde vezmu tolik zlata. Čeho se ti nedostane vezmu v chrámě a nepkaš slíti domácí bůžky, zámek se zlatou střechou musím míti. Sebral tedy král zlato, kde mohl a dal vystavět sobě slavu zámek se zlatou střechou. Ať si lépe hlídáš, než slavomil, řekl synovi, když bylo všecko hotovo. To si byl Soběslav již dávno umínil. První noc ani do postele nelehl, vzal zbraň, dal si natrhat bodláků a šel hlídat. Nedaleko zámku se skryl, zbraň uchystal a bodláky si otočil kolem krku, kdyby se mu chtělo podřímnout, aby ho píchli. Noc byla tmavá. Naslouchal tedy pilně, na které straně se co šustne, až do půlnoci bylo ticho. Najednou se strhne u zámku náramný šramot. Soběslav ho vyskočí a v tu stranu střelí. Hluk ovšem utichl, ale že bylo tma, neviděl, co se dělo a jeli střecha odnešena, čili nic. Běžel do Ocovského zámku a udělal povyk. Lidé přiběhli se svícemi a tu viděli u zámku potok krve a v ní ukrutánský palec obra. Střecha byla pryč. I to nic nedělá, řekl Soběslav k svému bratru. Však mi toho zloděje dostanem. Až se rozední, půjdeme po krvavé stopě za ním a jistě pelech jeho najdeme. Jakmile se rozbřesklo, šli bratři se služebnictvem po krvavé stopě, až přišli k veliké díře. Přineste sem hodně dlouhé lano a jeden z nás se spustí dolů, řekl sobě Slav. Služebníci běželi pro lano, když je přinesli, vzal Slavomil do kapsy zvonek, kterým chtěl dát znamení, až bude dole a pustil se do temné hlubiny. Za malou chvilku ale zazvonil a o něho vytáhli. Co jsi viděl? Ptal se s dychtivostí Soběslav. I byl jsem až buchví jak daleko dole, ale osvětli ani památky, já tam více nepůjdu. Tedy polezu já, řekl Soběslav, vzal zvonek a pustil se dolů. Z to sáhů dlouhé lano bylo skoro roztočeno, když se dostal na dno. Tu viděl kolem sebe překrásnou krajinu. Tráva byla zelenější, barvitější kvíti, malebnější ovoce, modřejší nebe, slovem byl to zcela jiný svět. Nejdivnějšímu ale byly dvě slunce, které se blíže něho neustále točily a daleko své paprsky házely. Udiven, podepře se o strom a hledí do skvoucí záře. Tu přiletí dvě holubičky a usednou na strom. Pověz mi, sestřičko milá, ptá se jedna z nich. Co to za plamenou září, i což pak nevíš, že to jsou zlaté zámky? Nevím, milá, vzpomeň si jen, že tomu tak dlouho, co jsem zde nebyla. Král této podzemní říše poručil svému obru, aby vystavil dva zlaté zámky pro jeho dcery. Obr je vystavěl, ale neměl střechy. Tu se dověděl, že dal jeden král nad námi synový zámek se zlatou střechou pokrýt. I nemeškal tedy, ale v noci odnesl a dal na jeden z těchto zámků. Druhý zůstal nepřikrytý až do dnešní noci, kde při kradení obrku úrazu přišel, takže si nyní střel do ránu u moře hojit musí. Knížecí princ, kterému jedna střecha patří, stojí zde pod stromem a neví, co to je. Kdyby šel před zámek a řekl stůj zámku jako tvému pánu, zůstal by zámek stát a on by se k prince dostal. Tak pravila holubička a soběslav v duchu jí poděkovav, spěchal k točícím se zámkům. Přída k prvnímu řekl. Stůj zámku jako tvému pánu. Zámek se v okamžení zastavil a Soběslav užasl nad jeho nádherou. Všecko bylo z ryzího zlata a okolo dveří a oken byly rámce vysázené drahým kamením všech barev. Pokryt byl ale jen střechou bratrovou. I vešel Soběslav přes chvostné koberce dovnitra, kde se všecko jen lesklo. V nejzadnějším pokoji stála pana a krmila ptáka zlatohlávka. Černé vlasy se jí v plných kotoučích po stříbrném rouše kroužily, hedvábná dlouhá řasa přikrývala oči temné jako noc. Jak si sem přišel, mládenče krásný? Ptala se vábným hlasem sobě který byl jak uvidění, že jí teprve za hodnou chvíli svou příhodu povědětí mohl. Tedy nemeškej a pojď hned k mé sestře, pravila černoká pana. Vzala sobě za ruku a vedla ho k druhému zámku, který se na povědomá nám slova tež zastavil. Byli první krásný, byl druhý ještě krásnější, neboť jí sa celý diamanty a perlami vykládán, jako slunce se třpitil. Ale to všecko nebylo nic proti kráse pany, kterou spatřil Soběslav v nejzadnějším pokoji. Po modrém rouše plynuly vlny zlatých vlasů, které stříbrným hřebenem právě rozčesávala. Spatříc příchozí pohledla okem modrým, jak rozvitá charpana Soběslava, až houcí ty střely roznítily srdce jeho jedním plamenem. Koho mi to přivádíš, Judito, milá? Ptala se a hlas její zazníval po zlatém pokoji jako stříbrný zvon. Tu sestra Judita všecko povídala, co jí Soběslav svěřil. Ty jsi mladenec smělý a snadno si to smrtí zaplatit mohl, pravila princezna Helena. Ale já ti dám dobrou radu. Náš zlý otec odebral se do jiných zemí a dal nás tím ukrutným obrem střežit, který tobě a bratru tvému zlaté střechy odnesl. Poněvadž přišel dnes opalec, musí se hojit. On leží na břehu Červeného moře a drží nohu vyvodit tak dlouho, dokud by se mu rána nezahojila. V levé kapce má vodu oslabující, v pravé posilňující. Ty se musíš tedy pokusit, abys mu lahvičky proměnil a sám se pak z té posilňující hodně napil. Až se probudí, napije se hned dle zvyku z pravé lahvičky. Tím se ale oslabne a ty ho budeš moci lehko zabíti. Až to vykonáš, hoď ho do moře a rychle se k nám opět navrát. Jak ale bude-li obr vyhojen, než jak moři dojdu? Tu máš zlatou píšťalku, řekla Helena a podala ji sobě Slavovi. Asi hodinu cesty odtud, pase se na zelené louce stádo konů. Až k ním dojdeš, zapískni na píšťalku a který z koní k tobě přiběhne na toho sední a budeš rychleji u moře. Soběslav poděkoval krásným sestrám a ubíral se k Červenému moři. A z hodinu cesty od Zlatých zámků spatřil na louce stádo koní. Zapískl na zlatou píšťalku a nejkrásnější z celého stáda přiběhl k němu. I vyskočil Soběslav na něho a v jednom klusu uháněl k moři již zdálí spatřil ukrutánské tělo obra na pobřeží roztažené, skočil tedy z koně a šel pěšky až k břehu. Obr spal tvrdě, neboť bylo daleko jeho chrapot slyšet, jako když z hluboka hřímá. Tiše přišoupal se Soběslav k pravé straně a z polehoučka vytáhl z kapsy vykukující lahvičku. Tu sebou obr pohnul a Soběslav se honem napil, aby měl síly k boji, kdyby snad obr vstal. Ale ten zůstal ležet a spal jako prve. Takže se Soběslavu změna lahviček šťastně podařila. Na to podešel a čekal na břehu, až se velikán probudí. To netrvalo příliš dlouho. Obr si promnul oči, sáhl do pravé kapsy a napil se notně z lahvičky. V tom okamžení mu ale bohutné rámě skleslo. I začal všecko všudy proklínat, i když přicházejícího Soběslava spatřil, vytáhl nohu z moře a zlostně se naň obořil. Ale tenkrát se nedobře potázal jak ním Soběslav strčil, převalil se co schnilý pařes. Snadno ho tedy vítěz probodl a do moře hodil. Když to Soběslav vykonal, vrátil se na čerstvém koník k zlatým zámku. S toužebností její sestry očekávali. Sotva ho spatřili, již mu běželi obě vstříc a srdečně mu děkovali, že je vězení zprostil. Hned vedli hosta do pokoje, snášející dobrého jídla a chutné ovoce, by ho po něčím uctili. Avšak Soběslav byl nasycen pohledem na jejich andělskou krásu. Nyní nás otud vyveď, řekla Helena, když pohovořili a se občerstvili. A za odměnu vezmi ty zlaté zámky s sebou. Zde máš dvě jablka, jedno zlaté, jedno diamantové. S prvním se postav před první zámek a řekni, hop, zámku do jablka. A zámek se do něho sevře. Druhý zámek sevři do diamantového jablka. Až je budeš chtít mít venku, řekneš Hop, zámku z jablka a zámek se postaví, kde budeš poroučet. S poděkováním přijal princ kvostný dar a vzal sestry za ruce, šel s nimi k díře, kudy se k ním dostal. Nejdříve šli ale k prvnímu zámku. Soběsla vytáhl zlaté jablko a řekl Hop, zámku do jablka. A zámek byl v to okamžení v jablku. Taktež učinil s druhým, potom jej strčil do kapsy a všichni kráčeli klanu. Nejdříve půjdeš ty, sestro, pravila Helena. Potom já a naposled Soběslav. Dříve se ale Soběslavi ještě o něco pokusit musíš. Až budu nahoře, proběhnou kolem tebe dva beránci, jeden bílý, druhý černý. Dej pozor, abys toho bílého chytil. Jestli se ale omýlíš a chytíš černého, zanese ti do pekla a snad nás nikdy více nespatříš. Toť bych raději v tu chvíli zemřel, než se toho dočkal řekl Soběslav a pohlédl na zlatovlasou Helenu. Mezitím uslyšeli služebníci zvonek a táhli lano nahoru. Dichtiv, co a zbratr vypátral, stál slavomil u otvoru a čekal, až ho spatří. Najednou zašustí stříbrné roucho a černo kadeřavá hlava ozdobená perlami se okáže. Služebníci leknutím odskočili a kdyby byl slavomil Juditu nezachytil, byla by dolů spadla. Krev mu světlou tvář polila, když Judita temné oko k němu pozvedla a příhodu bratrovu jemu vypravovala. Bez meškání poručil, aby spustili lano pro druhou princeznu. Několik služebníků muselo běžet do zámku provozy a tam pro vzácné hosti všecko, co nejspostněji připravovat. Co zatím Helenu nahoru potáhnou, podívejme se, jak to asi s těmi beránky vypadalo. Rozčilen, potěšen stál tu Soběslav a málem by byl na beránky zapomněl, kdyby nebyl za sebou lehký skok uslyšel. Honem se ohlídne a dává pozor, tu se již ale bílý kolem něho zakmitne a v patách za ním černý. Soběslav sebou trhne a chce lapnout bílého, tu si jej ale splete a k neštěstí chytne černého. Jak ho za rohy popadne, vezme ho bera na hřbet, zvedne se do povětří a letí s ním k peklu. U černé brány se složí, Promění se v čerta a tluče na vrata. Služebníci otevřou a černý komorník vede Soběslava k svému knížeti. Na skvostném trůnu ve velké síni sedí kníže ďábel a vedle něho kněžna Luciferová. V pekle to nebylo tak zlé. Soběslav si to mnohem hůře představoval. Přece mu však bylo ousko, když Lucifer pekelný pohled na něho obrátil a narohaté komonstvo křikl. Otevřete komoru a ukažte hostu jeho lože. Tu se otebrou dveře vedoucí do komory a po sobě slovu zašupěl mráz, když to hrozné divadlo spatřil. Na jedné straně házeli čerti duše peklu propadlé do vařícího oleje, na druhé je zase pekli na tu je trhali, tam jiné ukrutnosti s nimi prováděli. V prostřed komoře stála rozpálená postel pro sobě slova. Studený pot na něm vyvstával, když pomyslel, že by na něm měl položen býti, co mu byla síla platna vedle takové roty, i řekl knížeti. Čím jsem peklu propadl, pane Lucifere, že mi takovou postel chystáš? Neukradli si podzemnímu králi jeho dcery? Za to se budeš v posteli smažit. V tam se otevrou na druhé straně dveře a do nich vstoupí černá pana. Jak sobě slava spatřila, hned se ptala knížete, kdo to je. Když jí to kníže pověděl, začala ho prosit, aby toto provinění tak přísně netrestal. Také paní Luciferová, matka Černé Pany, prosila za ubohého Soběslava. Vstal tedy kniže strůnu, vzal dceru za ruku, přistoupil k Soběslavu a řekl. — Chceš-li, abych ti život daroval, musíš tybou dceru za manželku vzíti. To byla rána pro zamilovaného Soběslava. Nedávno sliboval lásku krásné zlatovlasé Heleně a nyní by si měl vzít dceru pana Ďábla ošklivou, sjedovatýma očima a rozcuchanými vlasy ale pomyslel si, co škodí, slíbím to. A proto zůstanu své milence přece věren, kdož ví. Nepoštěstíli se mu z pekla vyklouznout. I řekl tedy, že si ji chce vzíti. Lucifer mu dceru podal a byla jeho. V pekle se odavky zkrátka odbývají. Komora se zavřela, přinesli se stoly jídla a pití a všecko bylo veselo. Jen nebohý ženík seděl jako zařezaný a měl ukrutný strach, jak to dále vypadne. Po veselce dovedl kníže mladé manžele do zahrady, kde stál uprostřed pěkný zámek a řekl. Zde budete oba bydlet a ty sobě můžeš všude poroučet jako já. Jen tohoto stromu se nedotýkej, sice se ti špatně povede. Všecko bylo hezké a bylo by se i sobě líbilo, jen ta pekelná žena mu nechtěla být i vděk. Ale říkávají, že člověk všemu přivykne. Soběslav počase také zvykl, Ač nepřestal toužit po své helence a nepřestal vymýšlet, jak by se odtud dostal. Často mu na mysl připadlo, proč mu as Lucifer přikázal, aby k tomu stromu nechodil, i umínil si, že to na své ženě vypátrá. Mladá Luciferka měla svého manžela velmi ráda, ale tajemství mu svěřit nechtěla, vymlouvajíc se, že je neví. Když ji ale sobě Slavtuze prosil, říkala, aby si toho nežádal, že by to bylo k jeho zlému. Konečně to ale přece vyloudil. Na vršku stromu, pravila žena, je zlaté jablko. Kdo by je utrhl a hodil za sebe, ten se odstne, kde by si přál. Soběslav se při těch slovech tvářil, jako by mu na tom ani zamák nezáleželo, ale zatím by si rád byl zavejskl, tak ho zpráva ta potěšila. Hleděl nyní všemožně, jak by té příležitosti použil. Jednoho dne přinesl čert do pekla velkého pána, všetko se to běželo na něj podívat, kniže pán měl s výslechem co dělat a Soběslav zůstal v zahradě sám. Tomu byla věc vítaná, jako veverka vyleze na strom, z jedné větve na druhou a než by stotna počítal, byl na vršku a držel zlaté jablko v hrsti. Nyní je hodil za sebeřka, chci být ve svém otcovském zámku. Než slovo dořekl, zafučilo to kolem něho jako zlá vychřice, všecko zmizelo a on stál na dvoře svého otcovského zámku. Princezna Helena stála u okna celá smutná a vedle ní ruku v ruce Slavomil a Judita. Najednou sebou trhne, běží ze dveří, v letu se odstne na dvoře a spadne sobě Slavovi do náručí. Hned se všecko okolo nich obsypalo a se radostí ho vítalo. Kromě Heleny měl největší radost Slavomil, neboť dávno chtěl již svatbu s krásnou Juditou slavit, ale ona nechtěla svolit, dokud by také sestra šťastná býti nemohla. Nyní bylo všecko vyrovnáno. Druhý den slavila se svatba obou bratrů a sester. Tenkrát ten neseděl sobě Slav smuten. Nevýslovnou blahostí mu srdce poskakovalo, kdykoliv na svou ženušku pohleděl. Na večer se vytratil ze síně, šel na vršek proti ocovskému zámku, vytahl z kapsy zlaté jablkořka. Hop, zámku z jablka. A zámek stál na vršku. Potom šel na druhý vršek, vytahl diamantové jablko, řekl ta samá slova a z diamanty vykládaný zámek se skvěl v záři zacházejícího slunce, takže se lidé zbíhali a křičeli hoří. Ale jako přimrazení zůstali státi, spatří se ten div divoucí. Soběslav se vrátil a vedl hosti na podívanou. Potom dal bratrovi zlatý zámek, do diamantového šel ale sám se svou Helenou. Zatím byl v pekle zlý rámus. Jak pohřešila mladá Luciferka svého manžela, běžela ke knížeti a zaklínala ho, aby jí muže navrátil. Ale to nestálo více v ďáblově moci. Všecká láska v jejím srdci se obrátila ve zlost a jediná myšlenka její byla na nevěrníku se pomstit. To jí otec slíbil a hned vyslal jednoho chytrého čerta na zem. Právě byli mladí manželé v otcovském zámku schromážděni. Tu přijde sluha a oznamuje sobě slavu, že přišel do diamantového zámku jeden pán, který se za velkého umělce vydává. Uctěte ho zatím, já přijdu hned. Rozkazal kníže a zůstal sedět. Co se služebník vrátil, zavedli druzí sloužícího sta do pokoju a nechali ho tam. Ten se ale proměnil v brouka, prolezl klíční dírkou do zavřených pokojů a přišel až do pokoje, kde byly všechny poklady. Mezi těmi nalezl brzy diamantové jablko. Vzal je, pustil se oknem a jako by vycházel z pokoje, postavil se ke dveřím. Tu přistoupí k němu služebník ze zámku a prosí pána, abych chvilku sečkal. – S radostí, odpověděl čert. Aby se mi ale čas ušel, udělám vám před zámkem nějaké vyražení, kterému se podívíte. Řekněte všem, ať se jdou podívat. Služebník tomu byl povděčen. I běžel honem a svolal, kde kdo byl. Všecko se to postavilo před zámek a koukalo, co bude cizinec dělat. Ten vzal diamantové jablko do ruky a řekl, hop, zámku do jablka. Zámek skočil do jablka a čep se s ním zvedl do povětří. Všichni stáli ještě s otevřenou hubou, když přišel Soběslav a nevydá zámek pln leknutí ptá se, co se stalo. Tomuto teprve vypravují. Zarmoucen nad tou nesmírnou ztrátou vracel se k své ženě a ho řekující komonstvo za ním. Ach, já si to vždy myslela, že se ta pekelnice pomstí a nám štěstí naše skazí, naříkala kněžna. Proto můžete být přece šťastní, řekl Slavomil, děti jen do mého zámku to neprospěje, milí švagře, my máme zámky od našich rodičů a v nich jenom úplné štěstí dojdeme, řekla Helena. Máš pravdu, já musím svůj krásný zámek na a kdybych měl celý svět obejít, jen kde ho hledat, pravil odhodlaně Soběslav. Jdi, milý Soběslavek, matce slunci, řekla Judita. Ona ví ovšem. Máš dobře, sestřičko, k ní ať je nejde, ona mu to poví. S těžkým srdcem rozloučil se Soběslav s milenou ženou, s bratrem Juditou a se starými rodiči a putoval k slunci. Dlouho a dlouho chodil a mnoha lidu se ptal, kudy cesta k slunci, ale žádný mu nemohl zprávu dáti. Jedenkrát je přišel daleko mezi hory, do pěkného údolí, tu potká pastýře. Pověz mi, příteli, praví k němu. Zdali nevíš, kudy vede cesta k slunci. A což bych nevěděl, každý den vidím, jak se prochází. Večer odpočívá tam na tom vrchu, vylez na něj, až přijde, můžeš s ním promluvit. Soběslav poděkoval dobrému pastýři a lezl pomalu na vrch. Na vršku si sedl a čekal. Najednou to zašumělo listím a růžová tvář se rozlila po celém údolí. Soběslav pohlédl nahoru a viděl matku slunce, pod jasné tváře splývaly zlaté paprsky přes zarůžovělé oblakové roucho až k zlatému lemování. Matko krásná, tobě všecko známo, pověs mi, kde najdu svůj diamantový zámek. Tvůj diamantový zámek vysí nad červeným mořem a je zlatým řetězem k obloze přikován. Zazněl hlas slunce. Oběda jak k němu. Dám ti radu, synu můj. Nyní bydlí v zámku čet, co ti ho ukradl. Jdi tedy pořád, až přijdeš k Červenému moři. Spatříš blíže něho jednu chaloupku, v níž stará babička zůstává. Vejdi k ní a řekni, kam jdeš, a ona ti ostatní poví. Soběslav poděkoval matce slunci a sešel z vrchu. Chvíli za ním hleděla poutnice skvělá, potom zašla zahoru. Soběslav přešel krajinu a byl nedaleko Červeného moře. Spatřil chaloupku, v kteréž bydlela stará babička. K ní vešel Soběslav, babička ho přivítala a hned se ptala, co žádá. Když jí všecko od začátku až k konci pověděl, pravila k němu. Pravda, že zámek nad Červeným mořem visí zlatým řetězem k obloze přikován. Tvoje pekelná žena dala ho tam pověsit a čert v něm přebývá. Člověk se do něho dostat nemůže, jen jednou za den spouští se po provaze vědro provodu. Ale matka slunce chce, abych ti pomohla, Musím ti tedy poradit. Zde máš kočku. Jdi na břeh a dávej pozor. Až se spustí vědro dolů, jak jej uhlídáš, pusť kočku a čekej tak dlouho, až ti jablko přinese. Soběslav vzal od babičky kočku, srdečně poděkoval a ubíral se s ní k břehu. K večeru teprve viděl zlaté vědro, zvýše se spouště. Zámek nebylo vidět. Honem kočku pustil, ale místo ní letěl černý ptáček přes moře a zrovna k vědru. Jak otvírali nahoře okno a táhli vědro vzhůru, vlítl ptáček do pokoje, od čerta je nejsa pozorován. Popadl diamantové jablko ze stolku, vylítl ven a zrovna zpátky k Soběslavu se vrátil. Již mu chtěl Soběslav jablko vzít, ale ptáček se proměnil v kočku a ta pořád okolo něho obskakovala, ale jablko mu dát nechtěla. Věda, že to obyčejná kočka není, myslel sobě slav, že snad něco chce a proto volal. Pojď kočičko, pojď dám ti, co budeš chtít, jen když mi jablko navrátíš. Kočka očima svítila, hřbet ježila, ale jablko přece nedala. Když to jí zvířeti dlouho trvalo, rozlobil se, vytáhl meč, pomilé kočte se rozběhl a zasáhnají přetěl v půli. Tu se kolem něho rozsvětlilo. Ptactvo začalo zpívat a na místě kočičky stál před ním krásný mladenec a podával mu diamantové jablko. Soběslav se toho všeho tak ulekl, že si ani nemohl hned vzpomenout, co má říci, když ho mladenec pobízel, aby zámek schoval. Po chvilce vzal jablko a drže z hůru pravel. Hop, zámku, do jablka! Právě vykukoval čert z okna a jak se rychle zámek sevřel, vpadla mu hlava do moře a tělo se zmáčklo. Na toho vzal mládenec za ruku a vedl k chaloupce, ale nebyla již to chaloupka, byl to krásný zámek ze slonové kosti. Na Prahu klečela stará babička a smutně na příchozí hleděla. Tu se mládenec rozběhne, pade babičce okolo krku, vroucně ji políbí a v tom okamžení se babička promění v sličnou paní a chatrné její rouko ve skvostné knížecí. Oba vzali nyní sobě slava za ruce a slzíce za jich vysvobození děkovali jemu jak dlouho se již trápíme a žádný, žádný jsem nepřišel, pravil mladý muž. Byli jsme od zlého čaroděje zakleti, já v kocourka, moje mladá žena v starou babu, protože jsem nechtěl jeho dceru. Měli jsme tak dlouho na vysvobození čekat, dokud bychom někomu k štěstí nepomohli, který skrze lásku k neštěstí přišel. Nikdy by se to nebylo stalo, kdyby ti dobrotivé slunce k nám nebylo poslalo, Neboť daleko široko není človíčka k spatření. Co žádáš, abychom ti milého nyní učinili? Čeho jsem si žádal, k tomu jste mi dopomohli. Nyní je moje jediná touha, abych se co nejdříve k mé drahé manželce dostal. Než knížecí párek mu pokoje nedal a on musel v zámku s nimi hodovat. Po tabuli poručil kníže sloužícím. Neboť z pány obživlo všecko, aby přisvojili nejrychlejšího koně a před zámek ho přivedli. Když se Soběslav s laskavými manželi loučil, vyprovázeli ho ven a on musel koně od nich přijmout. Byl tomu rád, neboť se na něm mnohem dříve doma odstnul. Se zdí zlatého zámku rozléhla se střelba a zevnitř zněl ples a hudba. A když se Soběslav poptával, co to má znamenat, slyšel k nemalé své radosti, že porodili princezny krásné syny. V okamžiku byl doma a líbal krásnou matku i dítě. Křtiny obou princů se slavily v diamantovém zámku. Kníže Ďábel ani mladá Luciferka k ním více moci neměli. Všichni žili svorně a pokojně až do smrti.